OK, dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka z Brawl Stars. Dneska tady máme 499. díl Brawl Stars a k tomu se ještě dostaneme. První, co bych chtěl říct, je to, že o této věci vlastně víte, pokud se dokoukali minulý díl, ale možná tady vidíte tu jedničku v Brawlerech a asi nevíte, co mi úplně padlo. Když jsem plnil questy, tak mi to padlo zmetek Stardropu a já vám to tady teďka asi pustím. Dámy a pánové, zase si tady otvírám Stardropy, co jsem dostal za hry. Mám tady mytek, co to bude tentokrát. Zase to něco, co se točíte, co? To je lazy. Je na to mám štěstí, ty vole. Ten Supercell fakt chce, ať to začnu hrát. Mi hází docela dobrý Stardrop jen tak, prostě. OK, děkuji moc, ještě je tady jeden, tady už asi nic nebude. Jo, počkej, vlastně dva, protože ten double event. No, tady co, OK, rare. Ale ty vole, úplně to bomba. Já jsem úplně šťastný, mám tady další tři týry. Mám 42. týr, ty vole. Já to actually možná ještě, no to nevím, jestli stihnu. Ještě tu jsou nějaký questy, ale to asi nedám úplně do konce, ale ten opening bude stát za to. Jo, padla mi tady Macy, takže s ní se asi zahrajeme na konci videa, stejně tak jako se asi zahrajeme se vším, co popadá, teda nevím, co jakoby všechno padne, jo. Z Brawlerů toho asi moc nebude. Tady Max si taky asi úplně neotevřem, ono jde i o to. Bylo mi doporučeno, ať nevybírám kredity a on jak přibude tady tento nový Brawler, tak ono mi to dá, že jo, automaticky tu možnost to switchnout, takže by ho mohl mít hnedka, takže kredity asi dneska vybírat nebudu. Každopádně ještě jsem chtěl k tomu, že je to 499. díl. Dámy a pánové, logicky příští díl je díl 500 a musím říct, že se na něj fakt těším. Měli byste se na něj těšit taky. Jsem rád, co se povedlo. Nepovedlo se to úplně 100% tak, jak to bylo původně v plánu, ale v tom videu se objeví docela velká osobnost, kterou pravděpodobně všichni znáte. Jsem strašně rád, že se mi to podařilo a já doufám, že s to budete mít podobnou radost jako já. Každopádně, ještě než se vrhneme na opening, tak možná už víte, co tu dělat. Chci dneska koupit pas. Sezóna končí, koupím i nový pas. Nečekal jsem, že do té hry začnu někdy zase dávat prachy, ale bohužel je to tady. Já upřímně fakt doufám, že když to tady vypadá, že ty questy mám splněný, že se mi přečtou všechny ty XPčka, protože jestli to tak nefunguje, tak jsem byl skemnut. Takže já to jdu koupit a snad se mi to nějak úspěšně podaří. Můžete mi vysvětlit, proč se mi restartovalo Brawl Stars. Aha, ok, tak to bylo zajímavé. Každopádně máme tady ten pas. A teď mě zajímá, jestli tady mám ty máme tady. Chvála bohu za to. Ale abych to ještě trošku pozdržel, tak odehráme tady tyhle questy. I když ono mi to stejně nedá další týr, vy jste na mě akorát pak byli nasraní, že zdržuju. Ale jo, já si ten quest na Kita splním, když tak to přetočte na část openingu. Já bych šel klidně Brawl, protože ona to je fakt docela prdel. Už vím, jak funguje to healování a hlavně mě strašně baví, jak já můžu s tím Kitem vyskočit na svého teammatea a házet prostě po oponentech, jak bych byl Sprout nebo Barley. To je úplně skvělý. Takže zkusíme to splnit, nemá to žádnou váhu. Ono je a to ani nemusíme plnit. Dáme třeba ty tři hry a prostě konec, jo. Nebudu to nějak šíleně hrotit. Tak. A teďka se healuju a se healuju i jeho teda. A takhle to krásně, ono to dává hlavně strašný damage. Tady to je úplně skvělý. Takže fakt jo, teďka dám ulti. Aha, tak to se asi nemá nic co dělat ta ulti na vlastně jeho, kromě toho, že tak můžu vyskočit. Teď jsem ho mysnul pro jistotu. Já jsem to fakt, že mě netrefí ta bublina, to se přesně stalo, no. Okay, skočím na naší Max a teďka tady po těchto začnu házet věce. Chcípne ten Jean. Já to tam asi do té brány, no, nedostanu, no, protože jsem to posral teďka ke konce. To je možná hlavní důvod. Nahraj mi to jenom, můžeš mi to nahrát, co bro dělá, tak to nevím, no. Tak já si tam skočím, nevím, jako k čemu mi to bylo vlastně. Ne, on si mě přitáhl Jean, aha, a já jsem skočil na Max. To úplně v plánu nebylo, ale dobrá. A už by to chtěl dát ten gol. Nice. To jsou všichni namačkaní na sobě, to jsou boti asi, no. Asi určitě to jsou boti, takže já tady dám ulti radši, ale ať nedá gol. Je to nahraju klidně tým. Jo, aha, tak teda nic. Skočím na toho Byrona. OK, to je fajn. My teďka spolu dáme gol pravděpodobně. Jej, co to má za profilovku ten náš sápek? Pokud se nepletu, tak máme Mandy v týmu. Nebo je to Maisy, já nevím, se mi pletou, mně přijde, že vypadají stejně. Ale ona měla nějakého divného Leona na profilovce, to má jako fakt Leon takovýhle scan. No každopádně už prohráváme, to jste si asi všimli. No, to jsme asi jako prohráli. Já bych ten quest jako rád splnil, ale ono je mi to fakt jako actually úplně k ničemu, když ho splním. Jestli teď prohrajem, tak to seru, jestli vyhrajem, tak zkusíme ještě ten třetí ven. Jinak já jsem ještě plnil questy na Mikovi a můžete mi vysvětlit, proč je ten brawler do prdele mythic. Já přísahám, to je nejhorší brawler v celé hře. S ním se nedá hrát, kámo, je strašný. Jako sorry, v životě jsem asi neměl takhle velkou nenávist k jinému brawlerovi, než je Miko. To fakt jako já to nechápu, on je úplně na hovno, nepovírám to prostě, strašně ho nemám rád. Dobrý, dali jsme ven, tak zkusíme ještě tu jednu hru. Tím bychom splnili oba ty questy. OK, půjdeme tady na ně hnedka zdechneme, to je krásná. Byla by to škoda teďka prohrát. Jo, a já jsem prostě měl dát radši tu ulti, ale já jsem prostě demant. Jakože já vím, že jsme zatím nedostali gol a to bylo jasný, že prostě ho dostanem. Měl jsem dát tu ulti radši, no. A nevím, jestli by vlastně tolik pomohla. Nevadí, hele, hodím si to, to jsem se asi myslel moc, no. No, nemám z toho úplně nejlepší pocit, jestli mám být upřímný. Skočím tady třeba na tu pane. A co dělal cápek? Já fakt ten ven chci, já vím, že
můžeme úplně k hovnu, ale prostě chci. Ale po téhle hře dám no matter what, a když to prohrám, tak jdu prostě už. Dobrá, ale já to strašně neumím tu hru, já strašně rychle sípám, hrozně to rašuju. Skočím tu asi na tu naší OK, tak to se hodně nepovedlo, nevadí, stává se. Ale dáme gól, jakoby, takže to vypadá dost nadějně, jakože opravdu splníme i ten quest, i přestože nám to fakt vlastně k ničemu. Dobrá, aha, to jsou boti dokonce, tak to bylo hodně free, tak teďka to už jakože dají, že jo. Dobře, takže já mám veselé hotové oba ty questy, 14 pohárků, 800 tokenů a další tier 100 opravdu nemáme. Já jsem říct, že ještě tu jednu hru do toho star dropu bychom mohli, ale my pak stejně ještě půjdeme na konci videa, takže asi jdeme na to, nevím, jestli chceme jít nějak postupně, nebo teďka vyberu všechno kromě star dropu. Vlastně kredity ještě nevybírám, že? Ale jo, tak já půjdu postupně, začneme tady prvním star dropem, ten bude rare, OK. Ani nevím, co bych tak jako chtěl, mě trošku mrzí, že nebudu brát ty kredity. Já jsem si to počítal, ale asi by mi to nevyšlo ani tak, když budeme brát teda podmínky, že mi nepadnou žádný kredity ve star dropech, ale já bych docela chtěl tu max upřímně. Já vím, že jsem se ještě rozhodoval a nevěděl, jestli chci max nebo taru, ale teď už docela chci tu max už jenom z důvodu, že já jsem viděl teďka někde tady tyto dva skiny, oni jsou úplně strašně pěkný, kámo. Dosad tohle je hlavní důvod, proč bych chtěl tu max, ale asi si teda ještě nějakou dobu počkám, no nevadí. Teďka super rare, OK, tak aspoň něco 100 coinů, proč ne, hele, beru coiny, beru pavre, tady beru všechno, jo. Jinak co je na hovno, je to, že nemůžeme šetřit více season na jednou, protože tak prostě Supercell rozhodl, nevím proč, nechápu to. Já už mám natočené i openingy fanoušku, tam jsem o tom mluvil trošku víc, ale asi ta série teda bude vypadat tak, že na začátku sezóny vyjde pár videí z openingu fanoušku a pak bude prostě třeba měsíc ticho, já nevím, jak jsou dlouhý ty sezóny teď. Ale jo, tak to asi bude vypadat, protože prostě víc toho bohužel šetřit nejde, ale zároveň jakoby v tom bonusovým pásu toho ani není nějak moc zajímavého do openingu fanoušku, jako myslím star dropy prostě tam nejsou. Takže teďka beru, i když mi dáte jenom free pass, každopádně když mi to dáte i s tím koupeným, tak to aspoň bude delší. Každopádně tady máme legendary star drop, to jste si asi všimli, tak to nebudeme zdržovat, jdeme to otevřít, jděte do prdele oficiálně Supercell. Fakt kámo, nechápu, ne, já vím, že tam měl být jako asi gadget, ale můžeš mi vysvětlit, já mám tolik brawlerů na pavru 7, na kterých mi mohl padnout gadget, proč jsem dostal 1000 coinů, ne, bez prdele, já tomu ani nechci věřit, že mi měl padnout gadget, oni mi tam prostě doslova mrskli 1000 coinů a myslel si, že z toho budu mít radost, kámo, já to nechápu, každopádně já tady asi ještě vyberu trofej route, ať na to nezapomenu, ale ono to je vlastně asi docela jedno, protože tady stejně nic není. Jo, a ještě vlastně v shopu je free epic star drop. Vím, že za chvíli budou mythiky a legendary, ty asi natočím na všech účtech. U epiku to fakt dělat nebudu. Každopádně můžeme pokračovat. Takže další star drop, aspoň epic, OK, co v něm budeme mít. Pin na Edgara. Upřímně, já piny fakt neřeším, takže piny mi jsou fakt jako jedno, ale blingy se jako hodí. Mě štve, že mi to ale tady neukazuje, kolik mám blingu. 4800, jo. To je fajn, za to se dá koupit asi nějaký fajn skin. Ono vlastně teďka, když už nemůžete si koupit za gemy pass, tak gemy jsou teoreticky k hovnu a můžete za něj kupovat jenom skiny a případně nějaký oferky. A já jakožto někdo, kdo fakt má rád skiny, tak já to asi na ty skiny budu dost používat a budu moc platit i blingama i gemama, což bude super. Každopádně mythic, teďka už bych rád něco uvítal, viděl něco, super 200 pavru. Hele, nezlobím se, jo, pavry se hodí, ale chtěl jsem jako skin nebo brawlera. Upřímně možná bych chtěl více skin než brawlera, nevím kámo, ale jo, možná fakt jo, doufám, že něco padne. Teďka rarka tady fakt jako nic nebude, 50 coinů, OK. Tady teďka sebereme další 2000, spray tak jako vůbec neřeším. Já jsem si ten pas asi koupil úplně zbytečně, kam? A my tady máme free epic, a nebo boost your next unlock, což asi dělat nebudu, já si vezmu tu epiku, ale já nevím, jestli je tady výběr jenom ta pem a koleta, co mi to ukazuje, a nebo všechny, tam jsou všechny, asi vezmu bebenu, jestli tam jsou jen ty dvě, tak kamo, actually ani nevím, protože ani koletu, ani pemku teda úplně nemusím, jo. Každopádně tady teďka vezmu 1000 pavrů a hnedka pod tím znova, což se mega hodí, you know, to je hodně fajn. Teďka nevím, já to asi vezmu, yes, mám tady všechny epiky, jo, jakoukoliv, anebo 1000 kreditů, ne, to fakt brát nebudu. Já jsem nedávno mluvil o tom, že i tu Piper bych dost chtěl, ale já se omlouvám, já si nemůžu prostě vzít Piper, anebo jo, já nevím, hele, kde to mám, já mám pocit, že to mám, ano, jako další, takže když bych vzal toho novýho brawlera, který se jmenuje nějak Larry and Lowry, nebo jest takovýho, oni jsou dva, jakože je to jeden brawler, ale jsou v něm dva, já to nechápu, zajímá mě, jak to bude fungovat, schválně jsem se ho neskoušel v Training Cave, aby to na tom videu bylo zajímavý, a až ho vezmu, tak pak teprve budu moc mít tu max, až pak Piper nebo Bibinu, pem fakt jako brát nebudu, jo. Já si říkám, ono by to bylo takový zajímavější, když bych teďka vzal Piper, abych musel čekat na pomalu svého oblíbeného brawlera, ale ne, kam, já to nebudu dělat drama, prostě vezmu Bibinu, Bibi jsem vždycky miloval, jako fakt jo, Bibi je úžasná, miluju jí, být to živý člověk, asi jí požádám o ruku, ale to bohužel není.
Takže jo, bereme bebenu, are you sure? Ano, jsem si fucking jistý, máme bebenu a jsem z toho teda šťastný. Bez prdele, co udělám, já tu brawlerku miluji tak strašně moc, že já jí asi upgradenu a když myslím, že jí upgradenu, tak myslím, že jí upgradenu opravdu hodně. A to konkrétně na power 10 a můžu ještě, co to je? Ok, taky mám na max levelu, jo? Bez prdele, nelituju toho absolutně, vůbec. Baby power 11 a jsem na to hrdý, jsem na to pyšný. A já o tom teoreticky můžu udělat další video, jakoby. Já nevím, jak to bude zajímavý. A nebo můžu udělat jedno velký video o tom, jak prostě hraju s bebenou a pušuju jí třeba na 20. rank. Kámo, co kdybych natočil prostě speedrun video? Mě teďka prostě uprostřed videa napadl nápad na video. Jo, kámo, já jdu otvírat dál do toho, protože tady stejně budou rérky. Ale jo, já to asi udělám, kámo. Já si zapnu nějaký stopky nebo něco, dám vám to někam do rohu a budu pušovat bebe na rank 20 a za jak dlouho to stihnu. A když to třeba nestihnu za nějaký časový limit, tak si dám nějaký trest. Kámo, to je úplně krásný nápad, ale úplně nejlepší nápad, který jsem kde měl normálně. Ještě by mi mohl padnout gadget nebo star power a nebo hypercharge, protože hypercharge jsem jakoby nikdy, já nevím, co to je ani. Já nevím, jak máte gadget ultenu, já nevím, kde máte hypercharge, já nevím, jak to funguje. Já ani nevím, jestli jako hypercharge můžu koupit nebo ne. Já jsem zapomněl, že jsou v té hře gíry. To mě tak strašně sralo. Počkej, proč to mám zdarma? Proč to mám zdarma? Já to nechápu. Prosím, teďka mi do komentářů napište, jaký gír je podle vás nejlepší. A co se bude opakovat, to vezmu na tu bebenu, protože to mám z nějakého důvodu zdarma. Ne, ale upřímně, kámo, úplně si to užívám tady tento opening. Úplně si připadám fakt jako za starých časů. Fakt jako jo, protože opening dělat v Brawl Stars po vlastně roce, protože to je rok, co odstranili boxe. Mně se to strašně líbí, že vlastně ty star dropy fakt dali do pásu. Fakt se mi to mega líbí. Jsem za to strašně rád a myslím si, že za to jsou rádi všichni a ta hra se fakt jako zvedá. Mně přijde, že to začínají hrát úplně všichni. A já se dost bojím, ať to nedopadne anebo na nic. To ještě překvapení. To možná řeknu v příštím díle. Každopádně tady máme mytek, já jsem o něčem mluvil, zapomněl jsem na to, prostě to rozkliknem za spavry. Jakože pavry se hodí, když jsem teďka všechno dosa vypotřeboval na bebenu, jo, ale jako když už tam mám mytek nebo legendary, to já tohle dělám omylem, já se omlouvám. Ale fakt bych chtěl skin nebo brawlera. Mně skin úplně stačí. Co bych se mohl kouknout, jaké má bebe skene. To video je strašně random, bude to hrozně dlouhý, ale já se fakt chci kouknout, co má bebe za skene. Jestli má nějaký nový, šíleně dobrý, což asi jako nemá. A já nevím, proč není heroin bebe, to je proto, protože je to limit. Počkej. A jo, heroin bebe už nejde získat, že jo? To si děláš prdel. Tak já ji mám jenom na hlavním účtě, no. Ale hej, tady toto. Kámo, bez prdele, mám koupit ještě skin. Dobrý, to uděláme v tom videu o bebe. Já se možná rozhodnu mezi tím ještě. Možná se rozhodnu, ale asi koupím nějaký skin, ale nechci kupovat tento z účelu, že ho mám na hlavním účtě. Protože já prostě tady tento účet. Já zase do toho půjdu, ale jestli teďka padne zrovna, když budu kecat mythic nebo legendary, budu trošku mad, když doteď padají furt rarky a tak. Ale hlavní důvod, vy se mě teďka dost ptáte, proč hraju na tomhle účtě. Protože prostě pravda je taková, že mě prostě Brawl Stars nebavilo, to všichni víme. A prostě hrát na účtě z méně trofeje je pro mě takový víc atraktivní. Víš, prostě je to jiný. A já jsem tomu nevěřil, že to fakt budu mít. Dost lidí mi to psalo, ať to zkusím. Začít hrát prostě od nuly. A i přesto, že jsem nezačal od nuly, ale vzal jsem to prostě ze série 5000 trofy do týdne. Tak tady tento účet mě prostě baví tisíckrát víc než hlavní. Ale mám pro vás jedno překvapení a to řeknu právě v příštím díle, jo. A nebo víte co, prostě jako nebudu to moc hrotit, prostě jako by z hlavního účtu chci taky točit videa. A to, co jsem se bál trošku říct, je to, že mám sám o sebe strach, ať nekoupím pas na obou účtech. A možná budu hrát aktivně na obou, což je jako crazy, jo. A nevím, jak to dám, ale to je právě taky důvod, proč bych chtěl ty účty trošku odlišit a nekupovat tady stejný skiny, víš co. Prostě je to blbost, proč bych to dělal. Jakoby dobrý, když budou nějaký fakt pěkný, tak to asi udělám, ale jinak v tom moc nevidím pointu. Tady máme skin, což je skin na... Počkej, to si ze mě děláte prdel, že to funguje takhle postížení. Počkej, ne, jako myslíš smrtelně vážně, že já jsem teďka dostal skin, ale nedostal jsem Coletteu. Vždycky, když jsem měl dostat skin, tak se mi vždycky vytočil ten brawler, když jsem ho neměl, ne. A já mám pocit, že to tak vlastně i furt je, ale to tak speciálně v tom pásu jenom. Ale OK, ta ikonka je docela fajn. Já se nesvičnu, kámo. Mě ten skin totálně nezajímá, já ti dám use your new skin. Ten skin je úplně odporný. Dobře, ale ten legendary se asi necháme nakonec. Půjdeme teďka tady na těch 11 a očekávám aspoň jeden mythic nebo epic, teda legendary samozřejmě. Ano, a je to tu a teď se něco vytočím. Fakt přísám, že mi jedno, co to bude. Kdyby to měl být nějaký úplně nejvíc shit skin na světě, chci ho, beru ho. Co chci míň než shit skin je shit brawler. Ale prostě tam něco roztoč, prosím, dík. Jako OK, je to pěkný.
Jo, je to pěkný. Já se to asi selectnu. Jako favorite brawler dám kámo tu bebe, no, protože prostě mám jí teďka power 11 doslova, tak si ji tam dám. Ne kámo, ale fakt, já chci cokoliv, cokoliv. V legendary ale něco bude. Jakože tam nemůžu mít takovou smůlu, že mi dva legendary star dropy po sobě na tom stejným účtě padne 1000 coinů, ne. Já nevím ani, jestli tam můžou padnout power, jak to funguje, kámo, legendary star drop. Vy jste mi posílali někteří prostě, jak by šance na to, co padne. Ale kámo, já chci hypercharge, což by měl doufám padnout na bebe, i když vlastně možná ne. Co když mi padne hypercharge na brawlera, na kterého kámo nemám power 11. Jenom, že tak není jak u skinu. Prosím, že mi padne na bebe, jestli padne. Ale já si myslím, že ne, kámo, to bude hrozný. Takže to řeknu takhle, hypercharge na bebe, star power na bebe, gadget na bebe, nový brawler nebo nový skin. Cokoliv z tohoto a jsem happy, kámo. Dobrý, tady už asi nic, že? Já kámo prosím, rare zas. Tak poslední a je to epic aspoň, ale tam se asi nic neroztočí. Spray na bula. Mě láká vzít ty kredity, ale prostě já se asi chci nechat na to nového brawlera, nebo jako teoretické můžu vzít, ale nesmím je vzít všechny, víš co? Vezmu jenom některý. Třeba to nechám takhle. Ono se mi to stejně automaticky kolekne, já to nemusím řešit. Dobře, jdeme na ten legendary, dáma panové, poslední star drop dnešního videa. A já mám fakt velký očekávání. Nejradši bych byl, kdyby se mi tam něco roztočilo. Gadget a star power si můžu furt koupit. Takže prosím, chci cokoliv točícího se, ale ať to není brawler, o kterém pak řeknu, že je shit, což je dost možný, že se prostě stane. Takže já chci upřímně fakt víc skin než brawlera. Pojďme na to, bum bum bum. Star power na bibinu, já se nezlobím, já jsem říkal, já z toho mám radost. Já normálně v openingzích fanoušku mě padnout star power, budu nasraný, protože tam je mi to úplně jedno, tam chci brawlery a skiny. Ale tady star power na bibe je úžasná. You know, fakt jsem jako spokojen, já tady ještě vezmu pár těch kreditů, protože prostě proč ne, ale nechci tu max unlocknout celou. Ani nevím proč to dělám, však říkám, stejně se to unlockne automaticky. A nebo co, kde si tu max koupit? Ne, dobrý, koupím si když tak někdy za jiných okolností. Každopádně, z bibi dneska ještě hrát nebudem. Vlastně mě teďka došlo, nepadl žádný skin, že? Ne, nepadl. Takže si prostě zahrajeme s tou Macy a asi teda upgradenu, ale nevím na jaký power. Na power 4, 5, na 5 kusí dám. Já mám 29 000 coinů. Dobře, zatím nevím, co s tím budu dělat. Zatím s tím nebudu dělat vůbec nic. Zatím to nechám tak, jak to je. A zkusím si Macy v soulech. Já vím o tom, že ten brawler je ve hře, ale nepamatuju si, jak funguje. Já tohoto brawlera znám víceméně jenom z videa, kde jsem se snažil zabít všechny brawlery ve hře, protože jsem ho tam logicky musel zabít. Ale vlastně vůbec nevím, jak funguje. Ok, je na dálku. A má za... Jo, já jsem proti němu párkrát hrál, nehraje se mi s ním dobře, on to je strašně pomalý ty střely, ale to je asi dost o zvyku, ale to není jak Spyper třeba, kámo, to prostě letí strašně pomalu. A ještě zkusit ulte na toho Prima, nevím, jestli to je jak, něco jak s Jackie. Jo, actually, jakoby, víš co, nepřitáhne si toho brawlera, odhodí ho, ale jakoby furt to beru v rámci možností docela podobný. Kolik dáme her, nevím, moc asi ne, dáme tak 3 ještě, pak to ukončím. Ok, tady máme, já nevím, jak se jmenuje, kámo, já mám pocit, že jsem ho četl Pearl. A já mám takový pocit, že Pearl to úplně není. A nikdo jste mi to dosa neřekl. Jenom jsem pár lidí vysmálo, že to čtu Pearl a dosa nikdo se mě neopravil. Děkuju moc jakoby za toto. Ale je to asi Pearl? Nevím, ale Pearl to nebude, kámo. Já nevím, jak se to slovo čte, ale rozhodně tam to i není, kámo. Můžete mi to teďka napsat do komentářů, jo? Jakoby myslím si, že je to Pearl, ale budu teda to číst komfortněji, když mě v tom utvrdíte, víš co? Bum. Ok, tak to bylo OP. Jestli to funguje tak, tak je to docela cool. Tady, ok, auto emit s tímto brawlerem asi nebude úplně dobrý. Počkej, to je Bell, nebo to je ten stejný brawler? Jo, to byla Bell. Zbývá poslední cápek, to je tady Willow. To už jsem se naučil trošku. Hej, já vám přísám, ze mě zase bude tryharder. Já vás můžu 100% ujistit, že fakt bude Brawl Stars pravidelně, protože mě ta hra začíná bavit a já teďka jakoby chci docela hrát tento účet. To vám asi napoví, že jako 20 000 drove do týdne fakt nebude, i když jsem to už říkal, ale furt se mě na to ptáte. Ale i přesto si myslím, že jako těch 20 000 tady na tom účtě za chvíli dám. A push na to rozhodně bude, stejně tak jako chci asi udělat na 16 000, na 17 000 a všechno. Protože to bude mít strašný jako OG vibes mi přijde, prostě pušovat takovýhle malý hranice pohárku. Ale jako strašně dobrý vibes to bude mít. Dobrý, hele, máme 4 vene, myslím teda. Wait a minute. Já jsem 4 hry, nevím, jestli to vešlo. Počkej, i vlastně tady máme ještě star drop, může padnout skin furt, což se nestane, protože z rare to asi úplně nepadne. 50 pohárků, to je krásné. Kolik jsme šli těch her? Šli jsme 4, OK. Takže to ukončím. Dámy a pánové, já moc děkuji, i když já můžu vzít ještě ty pavry tady. Dámy a pánové, já moc děkuji, že jste dokoukali dnešní videjko do konce. Pokud se vám líbilo, tak tady určitě mrzkněte like s odběrem, strašně mě tím podpoříte a upřímně jsem na tohle video pyšný, jsem spokojený s jeho průběhem, i přesto, že vlastně brawler nepadl a nepadl ani scan, ale jsem rád za to, že mám bebe, jsem rád za to, že padla star power a prostě mám dost blingu i coinu, i gemu, já jsem prostě spokojený. Děkuji moc za dokoukání, abych viděl, že se to právě vy dokoukali, napište do komentářů hashtag BBOP. No a teď už se s váma můžu rozloučit a moc věřím, že se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a ahoj.